Hele, napadla mě jedna věc, kterou bych s tebou chtěl sdílet. Co mi vadí na realitních makléřích. Čau, tady Martin. Spoustu průměrných makléřů si pořád na něco hraje. Hrajou si na to, jak jsou úspěšní. Jak hrozně prodávají, jak nabírají každý den nový zakázky, jak vydělávají strašně moc peněz. A tyhle ty rádoby úspěchy prezentují na svém Facebooku a na svém Instagramu a snaží se tím motivovat jako další okolí a možná i další lidi k tomu, aby vstoupili do této profese, aby se stali realitními makléři, aby tyhle ty lidi nabrali do svého týmu. Jenže díky tady té, já nevím, umělé bublině, nebo díky jako tady jenom těm jako krásným pozitivním věcem do realit vstupuje hodně lidí, kteří by na to v podstatě jako nemají na to. Nemají na to schopnosti, nemají na to dovednosti, nejsou vytrvalí a tyhle ty lidi přijdou do realit, udělají možná pár obchodů a zjistí, že na tu práci vůbec nemají. Poškodí ty klienty, poškodí klienty. A to je problém. Já jsem v realitách už 9 let a jako řeknu ti, pořád je to těžký. Pořád je fakt jako těžký jako získat nový zákazníky, prodat nemovitost, vydělat si super peníze. Není to easy věc. Není to vážně jako jednoduchý, tak jak ti spoustu realitních makléřů a možná i velkých realitních kanceláří prezentuje, že pokud vstoupíš k ním do sítě, budeš nejlepší realitní makléř, budeš prodávat nejvíc nemovitostí na světě. Hele, je to jako ve sportu. Neustále musíš na sobě tvrdě pracovat. V okamžiku, jak přestaneš, tak jsi skončil. Přijdou mladí, lepší, budou rychlejší, předběhnou tě, dají víc gólů. Hele, je to vážně těžká profese. Pokud uvažuješ nad prací realitního makléře, tak první otázka, kterou bys měl položit, je: jsem ochoten na sobě tvrdě pracovat? Jsem ochoten pracovat přes čas? Jsem ochoten té práci věnovat víc, než tomu věnujou mý kolegové, kteří už jsou vlastně zkušení? Pokud chceš vlastně uspět a být lepší než my, realitní makléři, který už to děláme roky, tyjo, tak ty tomu musíš věnovat daleko víc než my. A to je ta otázka, kterou bys měl položit, než vstoupíš do realit. Jsem ochoten na sobě pracovat daleko víc než třeba já, než Martin Tesárek? Jsem ochoten tomu obětovat víc než Martin Tesárek? Pokud ne, tak to budeš mít hodně těžký a nejspíš ani neuspěješ. Opravdu, je to o tvrdé práci a je to jenom na tobě. Takže tohle si promysli, než vstoupíš do reality. Měj se, čau.